Tak já bych probral tu vaši chystanou cestu kolem světa. Co chystáte s Mirajem v malém letadle? Tak kdy poletíte? Eh, no, to je dobrá otázka. My to řešíme, protože ne každý roční období tomu úplně jde naproti. A tam, kde bychom měli letět, tak tam se Miraj má většinou nějaký koncerty. Takže hmm. jako, eh, to není úplně ideální. Ale v tuhle chvíli to vypadá na jaro 25. Takže, Jaro 25, takže, takže ještě. Ale nutno říct, že Miraj si udělal pilotní průkaz teď v létě a já ho mám jako taky rádovně čerstvě, takže ono možná není úplně špatně, <laughs> že jsme to odložili. Jo. Já jsem si právě i říkal, jako, že oba dva to máte jako ještě horký ty průkazy, jestli to je jako dobrý nápad, než bych vás chtěl podceňovat, ale přece jenom není to jako vyrazit, uh, vyrazit ono taky, i kdyby si měl čerstvé papíry na auto, tak vyrazit tady do, nevím, po Evropě, který by, byl docela jako podle mě náročný. Hele, ono u toho letectví, jasně, zkušenosti jsou zkušenosti, ale vlastně, když se podíváš na to, jako, jaký lidi padají, tak jsou to buď to ty, kteří se to teprve učej, anebo jsou to takový ty, kteří už lítají 50 let a už hmm. kašlo na takový ty ne pravidla, ale už prostě si myslí, že to mají prostě v ruce a podceňují hmm. nějaké věci. Uh, takže jako my se o sebe jako dost bojíme, uh, což si myslím, že může být i plus. A poletíte jenom vy dva, teda? Jenom my dva. A uh, jak dlouho plánujete, že vám to zabere ta cesta kolem světa? zatím jenom je dva, už jsme řešili, jestli třeba neplatíme jako dvě letadla, protože Vávra hradí, jak sám ještě chtěl letět takhle. A říkali jsme si, jestli nemít třeba aspoň jednoho technika sebou, jakože když sám podělá vrtule někde prostě v Pákistánu, tak už vidím, jak já Miraj tam jako Stojíme s tím s tím šroubovákem. No, hele, plánujeme to zatím to období na tři měsíce, ono to jde zaletět mnohem krat, kratší, hmm. jako třeba do měsíce nebo do tří týdnů třeba ale my tam chceme taky něco zažít a vidět, takže nevím, jestli zase se v Pakistánu teda zrovna jako odvážíme, hmm. ale uh, chceme, chceme, mít tu možnost prostě, když bude špatný počasí, tak nebýt hnaný nějakým časem a prostě hmm. nejít naproti nějakému většímu nebezpečí, protože prostě letíme malým letadlem, prostě, který jako je na to počasí dost náchylný a musíme letět jako v počasí. Ty Boeingy, že ty to nadletějí a už jim to je jedno, tak my letíme přesně v tom, co prostě zrovna je. A to je nějaký vaše letadlo? Um, ne, my zatím nemáme to letadlo, kterým poletíme, um, ale řešíme nějakou koupě letadla, na kterým budeme trénovat nějaké jako evropské lety, chceme poprvé přiletět nějaké moře hmm. a nějak jako to postupně stupňovat. Jako, zatím jsme jenom poprvé jsme letěli jako do Německa, do Rakouska, jsme poprvé zkoušeli vůbec do zahraničí, jako hmm. že jsme fakt jako rád na začátku. No, k tomu se váš docela dobrá příhoda, kdy jste letěli do Salzburku. Co se vám to přihodilo? Jsem nikdy říkal už, jo. <laughs> No, jako není ideální, že jsme se skoro na té první cestě jako zabili, ale... <laughs> no, zabili. My jsme, my jsme odletěli a letěli jsme fakt přes celou republiku, přes Budějovice a, a, a u Salzburku prostě jako vlastně už nad kopcema nám jako zvěže hlásili, že jim volali z Čech, že, že tam našli naší Zátku na olej, což jako zní jako zátka na olej, ale v tom letadle jako ve chvíli, kdy prostě nemáš olej, ten, ten eh, motor se prostě zadře, nefunguje to a ty jsi prostě najednou ve vzduchu, že jo, nezastavíš, nezavoláš prostě servis, prostě, takže eh, a hlavně, jak se to furt naklání a takhle, tak prostě to z toho jako to, no, tak jsme přistáli eh, v Salzburgu, zjistili jsme jako, že jako velká část toho oleje už tam jako není a že kdybychom letěli o moc díl, tak to taky mohlo dopadnout blbě. Uh, takže takhle jsme zahájili jako první mezinárodní let a pak jsme tam po Salzburku hledali, jako čím to zavřem a museli nakonec z Prahy letět uh, jiný borci v letadle s tou zátkou. To <laughs> na to takhle zavřel, letěl si zpátky. No, no, ale jak jsem ten příběh slyšel předtím, tak to nebyla vaše vina, protože on vám tam někdo do toho fušoval. Že? Jež Maria, no, ale to je, to, je, zrovna člověk, který nám dost pomáhá s tím lítáním. No tak, nevím, ale, tak, že... tak nemusíš ho jmenovat, ale prostě teda nějaký váš známý. Ano, někdo nám Řekl, nebo ten motor v podstatě kontroloval kontroloval olej, řekl nám, že to je v pořádku, my jsme letěli, ale my jakož to, jako piloti a kapitáni eh, bychom měli samozřejmě za to ručit. Takže jako kapitán si to musí předtím projít a, a to. Takže takový jako, jasně, hmm. dali jsme na něj, už to asi příště neuděláme, takže nám to třeba zachrání nějaký jako jiný krky, ale. Eh, jako zručíme za to my. No, hmm. no a zmiňoval se teda, že chcete kupovat nějaký letadlo, takže byste ho koupili na půl s Mirajem. No takhle, já jsem na tom finančně asi trošku hůř, než, jako ne, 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 ne jsem tolik autu, hmm. minimálně. <laughs> uh, takže nemám takové asi možnosti, jako jít půl na půl, uh, takže to možná bude víc za Mirahem. Uh, teda doufám, jestli tohle mi vidíte. <laughs> to ti oznamuju, že Čím fakt to Uh, no takže z velké části bude financovat on. A my jako budeme nějakou chvíli hledat nějakého partnera, který by se třeba do toho mohl zapojit, hmm. protože chceme samozřejmě z toho i dělat nějaký výstupy. Ty to budeš uh, točit? Jo, tak jako když už, oh, už mám dvě cesty, z, se to za sebou, vy, hmm. tak si dám třetí. Ne, samozřejmě budu to točit, mám všechny ty udělátka, ty kamery na, na to a to, to mě baví, no to je taky jako pešný projekt, takže ten budu točit moc rád, jenom nevím, kdo to pak bude stříhat, protože to bude se materiálem. Uh, a ještě jsem to chtěl spojit s tím, že bych chtěl jako zkusit Starlink namontovat do toho, že by nás lidi mohli sledovat na nějaký interaktivní mapě, hmm, hmm. že by prostě v pořád věděli, kde jsme. Plus jsem si vždycky říkal, jako, že když někde ztroskotáme, tak aspoň prostě bude pár lidí, kteří na to zrovna koukali, budou někam volat třeba.